Teď jsem si dal závazek nic nepustit. Tak jo. No, je to vydrží. Do prvního kolu. Au. To už je dřina kvůli tomu golu. Au. To je jedna gola, to je problém. Hašky, to byla. Kdybych já to bránil, tak co výnos, tak to by bylo o to. Já to tam mohlo vejít. Skoro tak nejde. Jo, mi pak jenom důležit. Nechci tam ale to slovo žádný problém, pak to se hliží vůda. Je! Pokazil bych to. Pokazil nám Artabana. Já ze svým průměrem jsem celý 96 gólů a zákaz. Takže zásadu 33%, jo. Hezky, to byl gol brankáře. Ale ty to byl brankáře. O, anebo jo. Anebo jo. Jo. Dej to tam. To tam nejde. To je zase absolutně lepé. No, to trčí. Příliš se nejistí. Naše hra je zcela otvorená vrantář. Je. Dobrý útok. Au. Jdu pouze po au. Dotahuji, dobrý. Tady co to vlastně znamená Vudra? Vudra? Metek. Přesně. Něco podobného. Já tady se bojím, že spíš něco podobného. Yeah. Hele, to bylo dobrý traf, tak bych to asi neměl nechat. Jestli jo, Rigoš, tak čelkně vem, když jsi měl válo dát ty kolom tyky rytu traf. Chybí mi traf od 1541. Taky ten jeho drink nevrátil. Bych ho taky dal. Jo, ale pozor, hele, 13.10, tak jak to vypadalo? Můžu jenom povést rokladí. Jo, ale Zenku, pustu tam. Jo, Zenku, smlouvám. Aspoň dvakrát. Ježas. Já nevím to, ale já jsem minul. Tak ještě jeden zbudí. Au. Já to jsem to pomohl. Ale se od... Děkuji. Byl to pěkný, pěkný boj. Uznajte, když se mnou ten urál vod, tak je to... Říká člověk, který skončí.